Ahoj, já jsem Honská a ve společnosti Challenge Partner pracuji druhým rokem jako tým leader na projektu Domluvání schůze. Proč natáčíme tohle video? Hledáme nového kolegu, kolegyni, kamaráda. Jaký bys měl být? Týmový. Trochu bláznivý. Trpělivý. Pozitivní. Komunikativní. Pokud jsi se v tomhle videu aspoň prohlášel, ozvi se nám na www.kariera.cz a my tě rádi pozveme na pohovor. Get the channel!